Kinball. Tak, sport pro mě znamená hodně moc, protože vlastně sportuju od malička. Věnoval jsem se hodně sportům. Mezi první byl fotbal, který jsem hrál jenom týden, protože mě to moc nezaujalo. Ale pak vlastně mé kroky vedly k basketbalu. Pak jsem se ze základní školy, která byla normálně zaměřená jenom na výuku, tak jsem se dostal na základní školu, která byla zaměřená na basketbal. A posléze sportovní gymnázium, fakulta tělovýchovy a sportu, takže sport je pro mě můj život a snažím se ho držet. Tak na základní škole od první třídy jsem měl tělocvik hrozně moc rád. Nejradši jsem měl vybíjenou, ale postupem času, když jsem stárnul, nerostl jsem, ale přesto jsem se rozhodl pro basketbal, tak jsem změnil základní školu, která byla zaměřena na basketbal. Tím pádem byl tělocvik veden velice dobře a bylo to super. Tělocvik na základce byl pro mě hodně dobrý. Není to tak jako vždycky, že mě k tomu přivedli rodiče, já sám jsem se rozhodl, co budu dělat. A jak jsem mi říkal, fotbal mě nějak nevyšel, že by mě to nějak bavilo, to už je super sport, ale dal jsem přednost basketbalu. Nejsem moc vysoký, ale úspěchy tam nějaký byly. Tak, kinball, jednoduše je to spojení slov kin, kinetická, a ball jako míč, takže míč neustále v pohybu. Jedná se o to, že hrajou tři družstva na jednou, po čtyřech lidech. A aby se rozlišilo, na koho se hraje, tak se vždycky musí říct slovíčko omnikin a barva družstva, na který hrajete. Jakmile tady to řeknete, tak odpalujete míč, tři hráči se musí dotýkat, čtvrtý pálí. A družstvo, které bylo, na který se hraje, se snaží míč chytit. Když míč chytí, hra pokračuje dál, ale jakmile míč spadne na zem, tak to družstvo, kterému spadlo míč na zem, nemá bod, ale zbylí dvě družstva mají bod. Jinak je to sport z Kanady, z Quebecu, vznikl v roce 87 a v Česku je od roku 2010, takže je to víceméně nový sport, ale šíří se velice rychle a myslím si, že tou účastí a pořadatelstvím mistrovství Evropy tady v Hradci Králové se rozšíří hodně. Ke kinballu jsem se dostal jednoduše, šel jsem s kamarádkou na kafe, ta tam přivedla svoji kamarádku. A náhodou kamarádka byla dcerou předsedy kinballu, takže ona mě přivedla na první trénink, mě se to hrozně zalíbilo, protože je to bezkontaktní sport a to mě na basketu, dá se říct, nejvíc vadilo, že jsem dostal v nějaký koňary a podobně, takže kinball je super sport. Sport číslo jedna. Tak mezi mé největší úspěchy určitě s basketbalem několikrát účast na mistrovství republiky, druhá místa, třetí, nikdy ne první bohužel. Pak jsem se dostal na trénování basketu, tam byla třikrát účastná mistrovství republiky, bohužel jenom dvakrát čtvrté místo, takže zase medaile nebyla. No ale s kinballem to bylo něco jiného. Hnedka po roce účast na mistrovství světa v Belgii, takže to je taková moje zatím nejvyšší meta, které jsem dosáhl. No a k dnešnímu dní účast na mistrovství Evropy, kterou pořádá Hradec Králové. Já tu nebudu věčně, potřebuji svého nástupce.